Stojíme před Markem. Marek je mobilní, autonomní, rezilientní kontejner a naznačuje to, že to je ukázka technologií, které můžou pomoct k lepší adaptaci, adaptaci na klimatickou změnu anebo zvýšení rezilience hlavně obcí v případě nějakých větších a dalších katastrof. Má několik celků, jeden je energetika, ten je postavený na třech 250W panelech fotovoltaických, ty fungují dneska ideální. Jsou podmínky. Kdyby jsme potřebovali zálohu, tak máme 300W větrnou elektrárničku malou. Ta teď neběží, protože baterky jsou plné a ona nemá kam ukládat. Pak máme jednoduché technologie, spíš na ukázku, třeba tamhle ten malý šlapací generátor, který se dá zhruba 80 až 100 W ukládá do baterie, ta baterie se dá přenášet zvlášť, dá se použít jako svítilná a dá se použít jako nabíječka pro různé druhy mobilních zařízení, mobilní telefon nebo notebook. Možná po fyzikální stránce ještě zajímavější zařízení je tenhle ten kempingový vařič BioLite, který je vybavený termočlánkem. Termočlánek sám o sobě je 120 let staré fyzikální zařízení, fyzikální princip, ale teď se to podařilo miniaturizovat. Když tato strana termočlánku se ohřívá, druhá strana chladí, vzniká tam elektrický proud, elektrické napětí. Ta elektřina pohání ventilátor, který zvyšuje výkon toho vařiče až na 3 kW, takže to je velice účinný vařič a zároveň ten termočlánek dobíjí baterii, akumulátor a zároveň nabíjí třeba mobilní telefon. Toto zařízení má tepelný výkon toho vařiče 3 kW a pouze velmi malá část s ohledem na miniaturizaci toho prvku jde do elektřiny asi 3 W. Ale stačí to na dobíjení současných mobilních telefonů. Z těch dalších technologií, tak klasický notebook, tiskárna, což je ukázka kancelářského vybavení, stůl, kde se můžou sejít lidi a můžou diskutovat, židle, klasika. Ta televize veliká pro sledování celostátních zpráv, ale samozřejmě dá se použít i jako monitor pro počítač, kdyby bylo třeba předávat vizuálně nějakou informaci, proto jsou tady takové velké okno a velké dveře posuvné, aby to, co se děje vevnitř, mohli sledovat i lidi zvenku. Takže myslíme si, že ta ukázka toho, jak by mohla fungovat taková havarijní kancelář starosty, navíc mobilní, celkem splňuje ty požadavky. Běžně třeba ta televize, kdybych to měl připodobnit k té televizi, ta televize bere 50 W, takže ona by v kuse mohla jet 80 hodin. A když v případě té krize bychom ji pouštěli jenom na polední a odpolední zprávy a tady před tím kontejnerem by stála obec a poslouchala pana premiéra, jak slibuje, že civilní obrana je na cestě, tak těch 7 dní vydržíme. Bavili jsme se o elektřině a vodě, teda elektřině a informacích, ale to nestačí, musí tady být zařízený i nějaký hygienický provoz. Tak to se skládá na jedné straně z té kuchyňky, má vlastní dřez, tekoucí vodu a ledničku, ale důležitější je asi ta hygienická část, separační toaleta, která, tak jak klasicky u separačních toalet to bývá, ta tuhá frakce se vysušuje v té toaletě a komínkem, který je vyvedený vně toho prostoru, a pak se to dá kompostovat, ten suchý prášek, a moč se zachycuje v přední části té separační toalety a zase je vypouštěná ven, kde je nádoba na odstraňování té moči. Moč je aseptická, z močí žádný problém není. Máme tady zásobníky zase na 2x 25 litrů studené a teplé vody, která se dá smíchat, můžu si nastavit poměr a kdyby se měl malý tlak, tak můžu zapnout tohleto malé čerpadlo, které mi ten tlak zvýší. Dole v podlaze je odpad a voda teče zase ven do zachytávací nádoby. Voda v umývadle studená, ale myslím si, že to stačí. Ohřívání vody realizujeme buď přenosným kolektorem samotížným, který stojí venku před kontejnerem,
a dá se postavit kamkoliv, anebo se dá ohřát voda právě v tom biolajtu na suché dřevo. Proto nouzového sprchování v těch podmínkách krizových by to dozajista stačilo. My jsme tady navrhli takový systém jednoduchých kanistrů, kterýma se dá přivést pitná voda, dá se to napojit na vodovod nebo dřez tady kuchyňský a je tady filtr, jednoduchý filtr s filtrační patronou, který zajišťuje až 1 litr kvalitní pitné vody za minutu, takže dostatek pro provoz tohoto zařízení na pití, na kafe. Když prší, tak si zařizujeme tu pitnou vodu, vodu jako takovou a pár litrů se dá do kuchyně a přefiltruje se přes ten filtr. Ve zbytku se můžete koupat. Kanistr se hodí na kolektor, ohřeje se. Čili snažili jsme se opravdu udělat to tak, aby to bylo co nejmíň zkazitelné, aby tady nebylo nic, co by se pokazilo. Je to prototyp, až jsme překvapení, jak všechno, co jsme namalovali, funguje. Takže my jsme tam měli limit 600 000 korun, vlezli jsme se do toho, když ty firmy nevěděli přesně, do čeho jdou, když dělali to výběrové řízení, ale podařilo se. Asi třetina té částky je hrubá stavba toho kontejneru a zbytek je vybavení. A v rámci vybavení jsou naprosto nejdražší panely a baterie. Na ty baterie jsme docela hrdí, protože mají kapacitu přes 4000 Wh, což je dostatečné a za celou dobu toho provozu jsme zatím nemuseli dobíjet ze sítě. Ale je to částka dostupná pro každý obecní úřad. 100 000 za panely a baterie vůbec není a měnič není moc. Ta příprava na té platformě kontejnerové, značka ideál. To pevné, díky tomu se to nějak nekroupí. A co se týče váhy, tak jsme mírně překročili ty plánovanou hmotnost, například tím, že konstrukce panelů umožňuje otáčení, což samozřejmě znamenalo nárůst váhy, ale celkově jsme do 1500 kg. Zapomněli jsme ještě na jednu důležitou věc, a to je rekuperační větrání. Teď v létě samozřejmě nepoužíváme a používáme to jako obyčejný ventilátor, ale v zimě by to umožňovalo nestrácet teplo z tohoto prostoru. To vyfukované teplo, vyfukovaný teplý vzduch by použitý by předával teplo čerstvému venkovnímu vzduchu a udržovali bychom příjemnou teplotu. S vyhříváním tady určitě nebude problém, protože ten prostor 8 čtverečních metrů je tak malý, že když už jsou tady dva dospělí, případně funguje měnič, který má určité odpadní teplo a ty spotřebiče, tak to tady úplně luxusně umožňují vytopit. Tloušťka izolace ve stěnách, v podlaze i ve stropě 8 cm polystyrénu. A polystyrén je tady teda použitý jako konstrukční materiál. Není to jenom izolace, ale tvrzený polystyrén, ten nejtvrdší, co jsme sehnali, nalepený na USB deskách a zvenku opláštěný dřevem a hliníkovou střechou. Byla snaha, aby ty materiály byly co nejvíc klimaticky neutrální, minimálně neutrální. To chtěli rozvíjet dál, tak tady dáme markízu, tak jak se dává před stany, a byla by to jakoby dvou cimra.